hodně. Tak, Fibinka, pac. Tak, hodná. Tak, Fibinka, lehni. Tak, šikulka. A Fibinko, lehni si. A kotrmelec, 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 kotrmelec. No, krásný kotrmelec, hodná. Tak, a Fibinko, hop. Tak. A znovu. Tak, sedni si hezky. Tak, na zem. A plazy. To není plazy. Tak ještě jednou, ještě jednou. Tak, lehni si a plazy, plazy. To jsi si stoupla. Tak, ještě zkusíme. Tak, chybí. Lehni si a mrtvola. Jo, to je hodná, hodná. Tak a sedneme si. Tak, sedneme. Hodná. A dej pac. Tak, šikulka. A ještě to veliký. Hele, lehni si a kotrmelec, kotrmelec. Kotrmelec, kotrmelec, šikovna. Tak a teďka bude co, sedni si, sedni si. Jo, ty mi dáváš pacičku. Tak pac, hod. A lehni si, šikulka, šikulka. Tak a poslední, Fibinko, lehni si a mrtvola, mrtvola. Jo, jsi, jo, hodno, šikulka.